vybral jsem si obor autolakerník kvůli svému otci. Mě v tom naplňuje hlavně ten dobrý pocit z toho výsledku, když se to všechno povede. On konkrétně celkově to má, bych řekl, že v sobě, jo, daný tady tuhle práci, jelikož to dělá i jeho tatínek, který ho to hodně naučil, protože byl ten covid, takže on 2 roky vlastně byl tatínka na dílně. Baví mě určitě motorky, sportovní auta, motocross, veteráni a rozhodně i holky. Plány do budoucna jsou takové, že bych chtěl nastoupit na nástavbu. Obor se jmenuje renovátor veteránů, je to nový obor a chtěl bych postupovat v stopách svého otce. Tak určitě vyniká šikovností, tím, že ho ta práce vlastně baví, jo, a předpokládám a doufám v to, že ji bude chtít dělat tu práci. Předpoklady na to, že bude šikovný a jednou převezme tu štafetu svého tatínka, jo, tak si myslím, že to je na 100%. No.